1905 zvítězil český závodník Václav Ondřich ve francouzském Dordanu v Coupe International de Motocyclet, který byl v té době prezentován jako neoficiální mistrovství světa. Koncem 20. let hledá zbrojovka Františka Janečka nový výrobní program v důsledku nuceného omezení zbrojní výroby. Volba padla na motocykly. A tak v roce 1929 se na Zelené Lišce v Praze na Pankráci začaly vyrábět motocykly v licenci Wanderer. Nebylo to šťastné rozhodnutí, stroj byl těžký, drahý a poruchový. Motocyklový národ ho nazýval Rumpa. Šťastnějším rozhodnutím byla výroba motocyklů o obsahu 175 kubických centimetrů. Java 250 z roku 1935, 350 KSV, později OAV. Orientace na anglickou konstrukční školu se osvědčila, tak Janeček přizval ke spolupráci anglického konstruktéra George Williama Pacheta. Předností tohoto muže, který působil v Janečkově továrně až do roku 1938, byla schopnost ověřit si výsledky své práce na závodních tratích. Byl dobrým konstruktérem i závodníkem. Sledujete jej při překonávání československého rekordu na letní kilometr. Současně s ním se snaží pokořit maximální rychlost v nižší kubatuře i František Vran. Nejúspěšnějších továrních jezdců první poloviny 30. let. V roce 1933 začíná továrna Java vyrábět lehké automobily v licenci německé firmy DKV, jak v klasickém provedení karoserie, tak v užitkových a sportovních verzích. I z automobily se značka Java zúčastňovala významných sportovních podniků. Z nich je patrná snaha o moderní pojetí s důrazem na aerodynamické vlastnosti vozidla. Java Minor 1, vůz, který dosáhl skutečného věhlasu, vyráběl se rovněž v několika modifikacích. Pro svoji nenáročnou údržbu a ekonomický provoz si mezi motoristy získal velkou oblibu. Java Robot, první velké dílo konstruktéra Josefa Josefa. Java 250 Duplex, prototyp slavného péráka, nejproslulejšího výrobku značky Java. Ogar 350, silnější varianta péráka, první kývačka a její pozdější varianty. Java dodávala spolehlivé motocykly i švédské armádě. V poválečné době došlo k největšímu rozmachu ve výrobě i technickém rozvoji. Odstředivá spojka, československý patent, který umožňoval plynulé rozjíždění a řazení bez použití páčky spojky, se příliš nerozšířila. Za to se proslavila licenčním sporem s firmou Honda, která konstrukční řešení okopírovala. Java 500 OHC a malý motocykl Pionýr. Java se v 50. letech pouští i do výroby malých motocyklů a mopedů. Značky se v předvýrobních fázích nic neponechávalo náhodě. Na zkušební stolici snesl moped Javeta i takové zatížení. Úctyhodný výkon od tak subtilního vozidla. V těchto letech se daří i motokrosovým motocyklům Java. Sklízí vavříny v řadě významných závodů doma i v zahraničí. V roce 58 získává Jaromír Čížek na Javě 250 titul evropského šampiona. Velkých úspěchů dosahovala Java i v silničních závodech motocyklů. Gustav Havel a František Šťastný, to jsou jména navždy spojená s nejlepšími lety silničního motocyklového sportu u nás. Československa na okruhu v Brně bývala často dějištěm triumfů československých jezdců a značek. František Šťastný, legenda silničního sportu nejen u nás, ale i v zahraničí.
Dosáhl se stroji Java mnoha vynikajících výsledků nejen ve velkých cenách, ale i v turistrofy a dalších významných závodech. Ceně v Brně přispělo k historicky nejlepšímu umístění Javy na silnici ke druhému místu ve třídě 350 kubických centimetrů v roce 61. Zcela ojedinělé postavení má značka Java v historii mezinárodní šestidenní motocyklové soutěže. Slavná éra začíná rokem 1947 a šestidenní ve Zlíně. Velkých úspěchů dosáhli českoslovenští jezdci v 50. letech. Vítězství v trofy týmech, stříbrné váze, klubových a továrních týmech nebylo výjimkou. Slavní jezdci této éry, Zdeněk Polanka, Jaroslav Pudil a Bouslav Roučka na malých, ale výkonných strojích ČZ, Saša Krim, Vladimír Šedina a Antonín Matějka na Javách. Velký podíl na úspěších má Jan Křivka, šéf konstruktér a velký strateg šestidení. V roce 1973 poprvé opustila šestidení evropský kontinent. Vzrůstající popularita a atraktivnost tohoto sportu vzbudila zájem amerických pořadatelů. Mašita, Češpiva, Mrázek, Císař, Vojtík a další si na motocyklech Java s přehledem poradili s odlišnými podmínkami i jinou dopravní situací a po 11. se radovali ze zisku nejcennější trofeje. Patřili italské šestidenní. Etapy byly vedeny často v extrémně nebezpečných partiích, ale obavy z terénu často neznamenaly nic proti obavám z počínání pořadatelů. V Itálii byli prostě s duchem fair play na štíru. Tato v Camerinu byla jednou z nich. Tady však zkušený jezdecký kádr obstál a díky spolehlivým strojům získal obě nejcennější trofej. Poslední velké vítězství, tedy zisk obou trofejí, se odehrálo na úbočích Strážovských vrchů v okolí Povážské Bystrice v roce 1977. Československo je v dosavadní historii této motocyklové olympiády po Velké Británii nejúspěšnější zemí. Českoslovenští jezdci získali 15x světovou trofej a stříbrnou vázu dokonce 17x. Značka Java je zatím absolutně nejúspěšnější značkou v této motoristické disciplíně. V roce 1976 měl premiéru nový čtyřventilový plochodrážní motor Java. Zdařilá konstrukce Jaroslava Červinky přinesla okamžitě vynikající úspěch. Dnes se v Divišově vyrábějí ve špičkové kvalitě sériové motocykly pro klasickou, dlouhou a ledovou plochou dráhu. Základy této výrobě položil v roce 1950 Jaroslav Simandl pod značkou ESSO. Soustavná intenzivní vývojová práce je nezbytností pro udržení kontaktu se světovou špičkou.
Briggs, Olle Olsen z Dánska a samozřejmě Jiří Štancl nejvíce proslavili práci a um divišovského kolektivu. Čtyřventilový motocykl Java s Ivanem Mečerem v sedle nenašel ve startovním polifinálového závodu mistrovství světa přemožitele. Nový mistr světa na novém čtyřventilovém stroji Java. Zpráva po úspěchu značky Java se opět rozletěla do celého světa. Patří neodmyslitelně i pardubický závod o zlatou přílbu Československa. Byl založen v roce 1929 jako jeden z prvních na kontinentě a v průběhu let se ho zúčastnili nejlepší jezdci světa. Tradice, lukrativní ceny a objektivní postupový klíč lákají i dnes plochodrážní špičku. Jsou domácí podmínky nesrovnatelně horší, přesto dosáhli řady vynikajících výsledků. Je to sport atraktivní a pro celé chlapy. Prvním československým světovým šampionem byl zasloužilý mistr sportu Antonín Švák, který se stal mistrem světa na ledové ploché dráze v roce 1970. Základní závod dnešního národního podniku Java stojí v Týnci nad Sázavou. Projde montážní linkou téměř 100 000 cestovních motocyklů Java 350 v různých provedeních podle požadavků jednotlivých odběratelů. Všechny funkce každého motocyklu jsou pečlivě prověřovány na zkušebních stolicích. Pracovníci podniku kladou velký důraz na jakost výrobku a tomu je podřízena přísná výstupní kontrola před expedicí. Převážná většina výrobků se exportuje prostřednictvím podniku zahraničního obchodu Motokov do Sovětského svazu, ale i do dalších zemí světa. Zájem o trvalé udržení dobré pověsti značky Java se projevuje i ve snaze vychovávat si vlastní kádry se vztahem k tovární značce. S použitím nejmodernějších pomůcek se připravují budoucí odborníci na svoje povolání na nejrůznějších pracovištích podniků. Vypečuje mateřský závod i o zdravý tělesný růst učňovského dorostu. Součástí rozsáhlého sociálního programu je kompletní péče o pracující, včetně rekreace ve vlastních zařízeních pro rodiny zaměstnanců. Proslulost značky i ojedinělá konstrukční řešení motocyklu Java lákají dodnes sběratele veteránů. Jejich péčí, láskou a umem zůstávají zachovány nám i budoucím generacím cenné exempláře světkové dovednosti našich předků.
otázky lze říci, že při srazech veteránů jsou motocykly značky Yama právě středem pozornosti. Zájem mladé generace svědčí o tom, že značka Yama stále zůstává pojmem. Jezdí 10 000 motocyklů československé výroby. Tamními uživateli jsou pokládány za spolehlivé a téměř nezničitelné stroje. O tom svědčí řada dokladů. Není divu, že majitelé československých motocyklů, sdružení ve značkových klubech, pořádají už řadu let pravidelná setkání přátel Yamy. Kromě svého společensko-politického významu mají tato setkání i sportovní a výchovní charakter. Vývoj prodělala i tovární značka. Janeček Vandera, tedy Yama. Iniciály majitele ve tvaru granátu. Po znárodnění písmena FJ nahradil znak brněnské zbrojovky. Chráněná známka používaná dodnes. Znak jednotné řady Yama ČZ. Znak používaný povářskými strojírnami. Pokar z let 1946 až 49. Stylizovaný znak Yama Californian, znak používaný v letech 51 až 64 na výrobcích z Dilišova. Ve sbírkách můžeme vidět historické motocykly, které se dočkaly sériové výroby, jako je Yama 500 v licenci Wanderer. Skutečně lidový motocykl Yama 175, cestovní motocykl Yama 350. Yama Robot, stroj s výstižným názvem pro své vlastnosti. Prototyp Péráka. Proslulý Pérák. Yama s automatickou spojkou. California. Prototypy unifikované řady. Scooter Yama. Yama 634. Slavný dvoudobý čtyřválec. 250. Plochodrážní Yama typ 890 a další. Při pohledu na spoustu trofejí, kterými se Yama zapsala po dobu své 60-leté existence zlatým písmem do historie motocyklového sportu, musíme smeknout před prací tisíců bezejmenných. Značka Yama proslavila dovednost českých rukou po celém světě. Se po dobu svého trvání stala významnou součástí československého průmyslu. Národní podnik Yama patří k největším výrobcům motocyklů na světě a stroje této značky úspěšně jezdí v řadě zemí pěti světadílů.